Dámy a pánové, jděte u mého prvního videa na tomto kanálu, kde si ukážeme hru MotoGP Ultimate Racing Technology 2. Tuto hru mi daroval můj kamarád, který se nakonec odstěhoval, takže už je asi moje. No daroval, on mi spíš půjčil, ale já jsem si tak trochu přivlastnil, ale je to zdarma. No, takže já se tady dám jméno Dest, protože tak se přezdívám, tak se nazývám. A teda mám tady single, kariér mod a rusák určitě být nechci, dám si Česko. A číslo 9 tady není, asi 13 teda. Tým na to budeme, nevím, tak třeba QVRTU z... Ne, takhle nějak prostě budeme tým. No dal jsem si... Teda to první, protože... Tady to nechci, tak to první, no. Tady to nevím, co je ani, abych se přiznal. Braking brzdy, top speed, největší rychlost a akcelerace, což je zrychlení. Takže já si dám asi tohle na ty 3. No, brzdy budu hodně potřebovat. No, takhle to je nějak prostě vyvážený, když tam můžu ukázat. Sakra. Co to je? Prostě jsi to viděl, jak jsem to udělal, jsem to nějak tam podělal, takže to je tady trénink, tam nechci, já si dám rovnou Suzuku, což je mapa japonská, dám si race rovnou. Tak doufám, že se nám to nebude dlouho načítat, tam mám takový pocit, že bude. Tak tam zatím něco řeknu, třeba, že na tomto kanále určitě nebude hra Minecraft. Nevím proč, ale nenačítalo se to dlouho a to jsem mi chtěl říct, ale to je jedno. Když je start a tady je nějaká hnusná paní, která je hnusná jak noc, která právě teď je nevím kolik ani je, ale mě to ani nezajímá, tak sakra. Ještě bych se vám chtěl omluvit za mé řidičské schopnosti, protože je to strašný. Tak tady nějaký Kilbo Blum. Samozřejmě se tak nemenoval, já jsem to jen tak zkreslil, ale tam je Harada. Kaparo. No, já jsem čtvrtý. Nemám rád moc čtvrté místo, to neberu. Tak, tady si takhle hvízdnu. No, okay. A to je hustý na tomto. Prostě ty smyky, jak to je na tom vidět. Tak. S ním tady dáme nějaký témato. No, takže za chvíli je škola. A já jsem si říkal, že já prostě si celý červenec budu strašně užívat. A se první už tak trochu zvolním a nakonec to bylo úplně naopak, protože celý červenec jsem měl rýmu alergickou. A takže jsem nemohl vůbec nic, na koupálku jsem nemohl chodit. Bylo to prostě strašný. No a teď jsem vlastně v srpnu trošku zvolnil, ale měli jsme na dovolenou, ale mě to ještě ta rýma, prostě jakože, teď už ji nemám samozřejmě, ale ta rýma mě najednou zase chytla, takže jsem jet nemohl a měl jsem záchvat. To nebylo nic příjemného, takže takhle. Jo. No a teď nakonec to vynahradím tím, že pojedu, sakra, předu nás nějaký abe. Teď se vynahradím tím, že vlastně pojedu do Anglie v září, druhý týden. No, to jsem přesně nechtěl do ní narazit, protože jsem měl šanci být první a teď jsem druhý. Dámy a pánové! Byl jsem asi na 5 sekund první. Jednou jsem dojel první, ale to byla ta mapa, co následuje po týhle. A teď se rozsekám. Fajn. To jsem přesně nechtěl, jsem pátý, to se ještě dá, teď nás přijde další, mám takový pocit. Au, tady nůžka mě nějaká otravuje. Dobře. Vy už jste slyšeli, jo, ještě bych se vám chtěl omluvit za špatnou kvalitu zvuku, nebo ne, zase tak špatnou, ale nebylo nic moc. A ještě, kdybyste slyšeli nějaký praskání, tak to je klávesnice, protože už mám taky svý léta a trošku to praská.
takže my tady jedeme s tím 5. místo, před náma je Rio s tvrdým. To bylo trápný, protože to jeho jméno se očividně píše s tvrdým. Asi se ptám Hogiho v jeho pořadě. Neumíš gramatiku, to je hustý. To se mi strašně líbí, jo. Hogi je borec. Tak. Shit! Sakra, to jsem vůbec nechtěl. Tam takhle jsem se trošku hodně praská. Teď nás přejede ten gang, co je za mnou. Škoda, že se tady nedá nějak otočit. To by mě to docela... Já bych to ale pak furt se otáčel. Takže... To je dobře, že se tady nedá. To bylo čistě projetý, když jsem to měl projet na druhou stranu. Jakože, aby mě nemohli předjet zevnitř. Ale já jsem na to asi kálel, jak jsem... Teď jsem si fouknul, protože tady je tam mužka nějaká. Nevím, co tady dělá. To domácí mažlíček, novej. Jinak máme kočku. A to nikoho nezajímá, takže já jedu skoro 250 na ještě. Až teď. Ty ale jakože docela jsem tomu dal na prdel, jak se říká. Já jsem první, cože? No já... Dobře. Já mám šanci vždycky na té rovince je takhle dohnat, protože to sami viděli. Že na té rovince to prostě jde. Ale já se nechci tady zase znova rozsekat, takže to projedu takhle a radši někoho sejmu, že bych se rozsekal. A je pravděpodobnost, že když já někoho sejmu, takže on pak sejme mě. A... Tady to je poslední kolo. Já nechci být ale v posledním kole první, protože já to vždycky pokálím, takže dám nohu z plynu, teda ruku ze šipky a pojedu si takhle. Hejka! Tak teď mě ale totálně jako to chce nějakou penalizaci, teď mě úplně ten Rossi totálně vyjebnul z dráhy, takže nějaká penalizace. 20 005 miliard. Já samozřejmě to číslo neexistuje. Já nejsem takový ten typ, co když natáčí to svoje první video, tak je to takový posraný, to se mi prostě nějak nelíbí. Takže já budu takový ostřejší, spíš takový mluvnější. Oh shit, dobře. To jsem projel celkem slušně a ta mužka je na obrazu. Tak. Oh shit. A ta mužka mi teď vlídla do obrazu. Tak, dobře. Asi je pryč. Jo je. No furt tady někde lítá ta kráva. Teda je to mužka. Ale je blbá. No, jo, tak teď jsem měl, jak se říká, z prdele kliku, že jsem se nerozsekal. Protože to by mě předjeli. No. Tak vole, Rossi běž. Ty vole Rossi, kámo. Ty máš dobře nahulíno. Teď ti ale předjedu. Koukej, tak já mám nad ním jakože náskok docela. Jako ne náskok, ale jakože prostě v té rychlosti. A ta motorka nemůže, to už je. Na to, že teda to nemám namaxovaný to top speed, tak to bych chtěl vidět, tak jak to teda lečí ta motorka, když to má namaxovaný. To se určitě ale dozvíte, protože já tady tu hru chci hrát. Já si to jako tady... Oh shit, tak to jsem... Tak tohle byla chyba jak sviň. Ty vole, jeď, to nedám. Hajzlové. To jsem si za to mohl já jsem to úplně totálně posral. No, jako nevím, jestli kdo byl poslední, ať se můžeme vysmát. Hadara, to byl ten debil, hele Baroš. Tak ten debil. A nechci to přehrát. Aspoň, že můžeme teda ten jeden, tak já si dám tu akceleraci. Tak, nový Pakistán, nebo co to je, já tady to přetočím. Jo, to je docela dobrá mapa. To je dobrá. Dám si race.
Tak, zatím se to bude načítat. Dobře, nenačítá. Doufám, že budeme mít nějakou jinou paní. Sakra, zastavím se. Tady mají semafory. To je slušné. Harada. Tady byl. Tady zase ten mekáč. No, MC něco. Takže mekáč. Robert, byl tady ten Robert, když jsem měl ten první závod, myslím si, že ne. Ale myslím, že po tomhle závodě jsme to už mohli ukončit, protože chci mít nějaký dlouhý video, to je to moje první video, ale všichni říkají, že se to pak strašně dlouho uploaduje. A já jim budu věřit a tohle jsem posral. Jeď. 6. to není špatný, 7. je špatný. 6. není špatný. 7. je špatný! To má asi hodně šikmý oči. Nevím, proč jsem to řekl. Nic proti Číňanům. Nic proti Číňanům, ani nic proti tomu, že jsem byl asi na milimetr sekundy, ne milimetr sekundy, neexistuje, tak na milisekundu první. A to jsem to zkrátil. A to mě stálo bouračku. A teď jsem to projel tu zatáčku jednou rukou, protože jsem se musel poškrapkat. Sakra. Asi víte kde? Samozřejmě, že tam, kde si myslíte, tak tam to bylo. No dobře, už dost. Tak, máme to na 3, na 4 a jede to hodně teda. Harada. Kámo, ty zase budeš poslední. 7. Nice. Ano, kopíruju všechny slavní youtubery, co řekli. No, co řekl. Aha, před mnou. Kopíruju všechny slavní youtubery, co řekli, kdy nice. Nevím, co furt lidi mají s tím, že tyhle kopíruje každý všechny. Jsme fakt jakože už docela i příčítají ty keci furt, že někdo někoho kopíruje. Že si dá někdo stejnou hudbu do pozadí, tak kopírák. To nepřijde moc spravedlivý. No jako, nevím, jestli to je spravedlivý, ale je to dost ujetý. Protože přece někdo, kdo si dá něčí hudbu do pozadí, tak to přece nemusí být. Není to kopírování. A takže když já tady řeknu negři niggas, tak kopíruju vládu. Takže mě uhejtujte, ukamenujte, že kopíruju vládu. Protože jsem řekl niggas. Jo, kopíruju vládu. Ne. Nekopíruju vládu. Co on to říká, ale já jsem to řekl tak jakože příklad. Ten kužel, myslím, že tam jsem ho dal já. To by se mi mohlo příště vymystit. A tady to jsem teď jakože docela dobře dal, a jsem první díky tomuto play, no díky tomu tady ty rovince spíš. Teď to bude ostrá zatáčka, kterou jsem projel trávou, dobře nejsekám trávu, nemám s tím problém. Klidně můžu sekat. Poslední kolo. A náskok mám docela velký a ještě jsem schopný, si myslím, že ho zvýšit. Tak, tady se takhle čistě projedu. Tady ta zatáčka mě asi ani moc nerozhodila, tahle už by asi mohla. A tahle by už určitě mohla. Já to docela frčejt, jo. No ani, že oni teď půjdou v plný rychlosti. To nevyhraju. Nevěřím si. Ona je ještě dlouhá trať, ještě je hodně dlouhá trať. Je už docela pozdě večer, nevím, jestli jsem to říkal, ale už je. Musel jsem si oddechnout. Protože nevím proč. No, i když jsem docela už dlouho první na můj vkus.
Hele, kuže. Tak to jsme u cíle? Jo, tam je minimova. Ty bych si možná, že i mohl všímat. Ty vole, trochu beru plyn. A kurva. Dobrý, dobrý. Dobře jsem to nakonec ještě to. No tak tady ten závod teda jsem vyhrál. To je dobře. Počkej, jak ještě největší frajer, ne, tady prostě zastav. Aha, dobře. Tak jsem první. Koukej ten freestyle. Dobře. Tam continue, kde byl poslední? Harada? Ne, to byl 15. Tady byl poslední. Komu se můžeme vysmát? Jose Luis Cardoso. Tím něco říká. No, nechci to přehrát. Tak. Time dobrý. Za 3, jo? To je dobrý. Já fakt nevím, co je tohle. Myslím, že to je ovladatelnost. Tak se to jednou zvýším. Teď akcelerace, protože to je dobrá. Tak příště se zahrajeme mapu Jerez, nebo nevím, ale je to ve Španělsku, takže spíš Jerez. A já se teda s váma loučím, mějte se krásně a... Počkej, chceš, tak můžeš dát like a odběr,